Ahoj kluci, dnes se podíváme na to, jak se Hitler stal vůdcem Německa. Ale kdo je Hitler? Hitler, jehož jméno je Adolf Hitler, měl být původně umělec. Vždy snil o tom, že bude malířem číslo 1 v Rakousku. Věci však začaly jít na jih. Bohužel byl odmítnut z univerzity. Teď, když víte, kdo byl v té době Hitler, pojďme se ponořit do otázek, které nás zajímaly. Jak se Adolf stal vůdcem? V roce 1932 Hitler konečně získal německé občanství. Získal ho od německé části nacistické strany. Nyní se blížíme ke konci. Nezapomeňte dát like a odběr, aby vám už žádné video neuniklo. Ahoj kluci. Adolf Hitler se stal vůdcem Německa kombinací politického manévrování, propagandy a využívání sociálních a ekonomických nepokojů. Poté, co sloužil v první světové válce, Hitler vstoupil do národně socialistické německé dělnické strany, nacistická strana, a rychle se prosadil díky svým ohnivým řečnickým schopnostem a podpoře nacionalistických, antisemitských a antikomunistických myšlenek. Po velké hospodářské krizi čelilo Německo vážným ekonomickým potížím, nezaměstnanosti a politické nestabilitě. Čehož Hitler využil tím, že slíbil obnovit národní hrdost a ekonomickou stabilitu. V roce 1933 byl prezidentem Paulem von Hindenburgem jmenován kancléřem Německa. Jakmile se Hitler dostal u moci, rychle upevnil svou kontrolu tím, že potlačil opozici, uzákonil vyhlášku Reichstag o požáru a schválil zmocňovací zákon, který mu dal diktátorské pravomoci. V roce 1934, po Hindenburgově smrti, se Hitler prohlásil Führerem, sloučil role kancléře a prezidenta a nastolil totalitní režim.